Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u druhé části rozhovoru s doktorem Balášem Komorovcím, který jsme zahájili povídáním o archeologických výzkumech a zajímavostech na hradisku u Mušova. Moje jméno je Jana Doležalová, tohle je Archeopodcast a i tuto část rozhovoru jsme nahráli v podcastovém studiu kampusu Hybernská a nyní už to slíbené pokračování. Pro mě Mušova teda známe ještě množství těch dalších polních táborů, které jsme tu zmínili. K jejich přesnější první lokalizace došlo s rozvojem leteckého snímkování. Jak vypadá aktuální poznání? Kolik jich třeba máme doložených? Jsou nějaké archeologicky proskoumané? Co víme o tom, jak jejich existence ovlivnila místní obyvatelstvo a tak dále? Prostě nějaký takový obrázek obecný. Ano, první tábory tohoto typu se objevily ještě v Dolním Rakousku, protože u nás se nesmělo za minulého režimu lítat a fotit z výšky kraj dnes se nesměla fotit krajina. Pak nastal určitý boom úplným koncem 80. začátkem 90. let. Pak od té doby už se letecky objevuje jako poměrně málo táborů, nicméně tábory se pořád objevují, protože se objevují při záchranných výzkumech nebo třeba i při ověřování nějakých indicí pocházejících z těch povrchových sběrů. Takže úplně nám to neustalo, naopak. V současné době známe na území, kterému my říkáme Markomanské, nebo my tomu říkáme naše území, Protože si tak trošku velikářsky přivasujeme i to dolní Rakousko severně od Dunaje, respektive slovenský tok po poboraví, to znamená to území západně od Malých Karpat. Dneska je z tohoto území známo zhruba 30 táborů. To není 30 poloh, jsou občas polohy, kde je více táborů na jednom místě, respektive možná těch táborů, a proto říkáme zhruba, protože tě, ty, tá, některé ty tábory měly více stavebních fází, přičemž ne úplně nezbytně všechny umíme tuto chvíli. Je Jednoznačně identifikovat. Tím odpovídám trochu i na tu otázku o proskoumanosti. Prakticky žádný z nich není. Mm. Detailněji, jako na větší proše, proskoumám, protože to nejde. I ty nejmenší tábory mají hektar. Jako hektar se dá, ty, co mají taky tu zkušenost, že dělali archeologii záchranného typu, což já jsem taky léta dělal, tak ví, že hektar vlastně nakonec ještě není tak fatálně velký výzkum. Ale na druhé straně, když to máte dělat, jako badatelský výzkum, tak už je to dost a navíc ještě s je velmi malou pravděpodobností nějakého unikátního výsledku, protože uvnitř těch táborů byly zcela určitě téměř výhradně stany nebo nějaké drobné dřevěné nebo lehké dřevěné konstrukce, které zejména na těch polikulturních lokalitách nebudeme umět připsat ve většině případů Římanů. Zejména, jak jsem zmiňoval, často jsou ty tábory na místech, kde je starší sídliště markomanské nebo germánské, což jako teda v tom kontextu osídlení Jižní Moravy nebo tady toho středního Podunají je velmi často v překryvu isko, osídlením latenským. To znamená, že kůlové jamky samostatně soující asi nejspíš nebudeme schopni jako skutečně vyseparovat časově. A pak už jenom kopete ten příko. My se teda posledních 12 let mnohem více než samotnému Mušovu věnovali těmto táborům a to ve formě terénních výzkumů, ale ty terénní výzkumy jsou ve srovnání s jejich rozsahem opravdu miniaturní. Jak jsem možná zmiňoval, že i na tom samotném radisku Mušoma máme proskoumán jen zlomek známé plochy, tak tady v tomto případě to úplně stejně platí. V Charvatské Nové vsi se nachází jeden z největších táborů na našem území, to je městská část Břeclavy, má to zhruba 43 hektarů a my jsme tam proskoumali plochy o velikosti, já nevím, součtu 15 x 15 metrů. Hmm. Protože nám to vlastně de facto stačilo. Vždycky je potřeba uvěřit přece jenom římskost toho opevnění. Zároveň v rámci toho ověřovacího výzkumu těch příkopů už dneska postupujeme tak, že odebíráme vzorky pro geo to znamená, že mikromorfologicky zkoumáme, který sediment by mohl představovat relikt toho valového náspu, toho hliněného náspu na vnitřní straně příkopu. To je logicky, že když kopali příkop, nasypali na vnitřní straně z toho, co vytěžili, násep. Ten se potom jako destruoval zpátky do příkopu ale jinak už nezůstá zachován, protože jsou to pole, kde se odjak živou rád, takže tam žádný sedimenty nadložní nejsou dochovány. Takže my charakter toho náspu zjišťujeme jenom z jednoho sedimentu ve, vý, sedimentu ve výplni toho příkopu. Mikromorfologicky dokážou, ne já, ale jako ten v tom týmu, kolegyně dokáže identifikovat, kam až byl ten příkop třeba zasypán, přírozeně, to znamená erozí, nebo zda byl ten příkop zasypán záměrně, třeba při odchodu vojska, aby to nemohlo být zneužito, znovu využito a podobně. Pak se nám podařilo v rámci tady těchto výzkumů objevit právě zrovna u, toho, u té charvatské nové vsi, jsme to i prvně zkoumali v terénu, že velmi pravidelně na vnitřní straně příkopu, zhruba tak 6 metrů, řekněme, od středu té, té linie toho příkopu, se nachází linie pecí. Polník pecí. My teda jsme schopni normálně i propojit jako časově nebo funkčně s existencí toho tábora. Jsou to římské polní pece, které sloužily na to, aby si tam vojáci připravovali nějaký ty placky a jednoduché potraviny, které logicky nebylo připuštěno mít uvnitř těch stanů, aby nedošlo k tomu, že v té velké koncentraci jako těch lidí, že by došlo jako k požáru. Z těch pecí máme celou sérii archobotanických vzorků, které jednak jako vyprávějí tak trochu o skladbě potravin Řekněme, zároveň poskytují i opory pro radiokarbonové datování. To radiokarbonové datování nám samozřejmě neumí vyřešit, jestli tam byli vojáci v roce 172 nebo 180, ale minimálně nám umí vyloučit, zda třeba některý z těch táborů nepatřil k nějakému tažení na počátku prvního století nebo třeba ve čtvrtém století a podobně. To, z tohoto pohledu zatím všechna data, která máme, spadají, potvrzují to datování v období těch marskojarských válek. Ty archobitenské vzorky ukazují u těch pecí, které se nám podařilo jako na, náhodně, protože i těch pecí, jsou, pecí známe stovky. A to tak vybíráte jakože trochu intuitivně, kterou proskou Jo? A třeba v Modzicích u Brna, u tábora, se nám podařilo natrefit se na pec, která byla opuštěna zjevně ještě ne, nevyčištěna, nebo jako ve fázi, kdy v podstatě nikdo už se tomu nevěnoval, takže tam zůstala velká pestrost jako těch arkobotických dat zašlapaných do té předpecní jámy, do, té, do toho dna předpecní jámy, nebo na dno té pece samotné, které ukazovaly, že jsou tam určitě odrudy, které římané přiváželi sebou, ale že evidentně ji částečně rekvírovali germánům, že jsou tam i nějaký takový ty jednozrenky a podobně, které jako nesvědčí o tom, že by to byla římská plodina. Toto ještě jako určitě bude potřeba ze strany archobotaniků trošku jako lépe vypracovat, určitě ještě budeme chtít nějaké pece další proskoumat, ať máme jako tu sérii těch das dostatečně velk. Zároveň třeba se nám v Charvatské nové si podařilo zjistit, jenom z té výplně toho příkopu, že ten hliněný násep byl zpevněn minimálně z přední strany, protože zadní stranu nemáte možnost proskoumat, ta nespadla do příkopu, ale z přední strany byl zpevněn takzvanými nepálenými cihlami. Tady se myslím tomu říkají koťáry, že jo, nebo vepřovice na Moravě se říkají ko, tomu říká koťáry. Což kdo to někdy viděl dělat a používat, tak ví, že to je technologicky v podstatě stejně náročný výrobní proces, jako je výroba pálených cihel, až na to, že už pak nerozděláváte oheň. To znamená, že se musí specifický materiál vydusat do forem a nechat to vysušit. A my jsme to zjistili makroskopicky a protože jsme sbírali molusky ze všech těch sedimentů, tak když se kolegyně na to malé koložka dívala na ty molusky, tak zjistila, že v to, co jsme makroskopicky identifikovali jako sediment nepálených cihel, obsahuje úplně jiné ty mlže než všechny ty ostatní sedimenty. Všechny ostatní sedimenty obsahovaly mlže, které jsou vázané, ty jsou vždycky vázané prakticky na metr v čtvereční a na jeden typ jako kontextu. Ty byly všechny na takovýto stepní prostředí, což je vlastně prostředí těch odlesněných rovinatých poloh, zatímco ty mlže z těch nepálených cihel pocházely z vodnatých pozic a z vodnatých hlin. To znamená, že je museli od někud přivést. A to proto, protože ty cíly vyráběly tam, kde někde na okraji řek, někde u těch túní, kde si vytěžili ty bahna, co jsou mnohem soudržnější, lépe jako se dali vydusat do forem a vyschnout. A kolega potom spočítal, že jenom u poměrně nenáročně pojatého opevnění tábora v Charvatské Nové Psi muselo být vyrobeno touhle cestou, já nevím, 400 tisíc nepálených cihel. To znamená, že na tom pracovali stovky a stovky lidí. A tudíž to, co se dříve, a my už jsme to neříkali ani před tady tímto zjištěním, ale prostě dříve se říkalo, že to je ta, ten takzvaný pochodový tábor, že římská armáda všude postaví na noc, tak toto je vyloučeno. To nedáte jako povel vojsku, ani kdybyste tam měli zůstat jenom týden nebo 14 dní, protože to se než vyrobí, zabere nějakých 6, 8, 10 týdnů podle toho, jak moc je velké sucho. To znamená, že ty pozice těch táborů, evidentně měli dlouhodobě, a zase je to teď ta filozofická debata o dlouhodobosti, pořád je to z hlediska celé archeologie velmi krátká doba, ale rozhodně ne s úmyslem něco tam krátce využít a pak už nikdy tam nepřijít, ale měli sloužit tomu římskému vojsku, aby ty pozice mohlo v podstatě po celou dobu, co bude toto území okupovat, nějakým způsobem udržovat a mít tam vojáky. A třeba geofyzika nám pak i potvrzovala, že v Charvatské Nové Vsi v nějakém momentě ten tábor ze 42 hektarů zmenšili na 10. Protože vlastně postoupilo to vojsko dál do hlouby, bylo rozprostřeno na celém území a tady na tomto místě, to je vlastně první brod nad soutokem Die a Moravy, Ustačila stačila menší jednotka, aby to tam hlídala a nebylo zbytečný tam ji nechávat ve 42 hektarové ploše, tak to stáhli na 10 hektarů. A podobná zjištění jsme učinili na velké množství těch táborů, ale pořád je to jako takový zlomkový typ výzkumu, jo? jako jenom vlastně cílená sondáž na jednom konkrétním místě. No ale je to teda neskutečný, kolik taková cílená sondáž dobře promyšlená dokáže přinést informací. To si myslím, že pro posluchače bude velice zajímavý. Tak to budu rád samozřejmě. <laughs> Dobře, tak opustíme polní tábory. A v souvislosti s Mušovem samozřejmě nemůžeme zapomenout ani na návštěvnické centrum Brána do Římské říše. O něm už se zmiňovala Adéla s Tomášem Antošem v minulé epizodě, ale často se tak jako říká v podobných případech Brána do Římské říše takovým vaším dítětem v uvozovkách. Takže mě by zajímalo, jak vůbec ta myšlenka vznikla na něco takového a jak dlouho třeba to ve vás nějak zrálo, než jste to začalo sdílet s okolím. To jsem takhle asi jako, že úplně nepromýšlel zpět až do minulosti, kdy vlastně prvně ta myšlenka vznikla. Naším jedním úkolem je i něco jako prezentovat průběžně veřejnosti. A je to jako poměrně složitá výzva, složitý úkol a nakonec vlastně každý ten archeolog, každá ta archeoložka k tomu musí i dospět nějakým způsobem. Jo, samozřejmě nějaké obecné vědomosti, které nabídeme na škole, můžeme pořád jakoby, říkat dál. Ale aby to mělo nějakou lokálně třeba danou hodnotu nebo větší hloubku, tak tomu člověk musí dospět. A musí být i ta poptávka z druhé strany. Jak když jsem tam začal pracovat v těch 90. letech, tak spíš jsem narážel na to, že, na, že tu archeologii vnímalo to, to, okolí místní tak trošku jako trest, jo? že no tak kvůli vám teď my bychom tam radši měli, nebo rádi bychom tam měli rozhlednu a teď mi to nechcete dovolit, že jo. Pak za dva roky, tak pane Komoroci, my už máme projekt té rozhledny, dovolíte nám to a říkám, asi ne, a je to kulturní památka, přece je to škoda, samá ta lokalita je rozhledná a podobně. To znamená, že jsme nějak šli směrem k sobě, ale že, když se vás na to ptají, a to by měl asi každý mít trochu na paměti, že my máme samozřejmě nějakou legitimaci ochraňovat tu archeologii, ale součástí této legitimace pak by měla být i nějaká povinnost vysvětlovat, proč to činíme. A aspoň hledat nějaké plochy, na kterých můžeme pro ty lidi učinit tu ochranu benefitním, zajímavým, hodnotným. Takže my jsme tam vymysleli někdy kolem roku 2000-2001 spolu s profesorem Jiřím Svobodou takový program, jak prezentovat ty archeologické highlighty toho regionu kolem Pálavy, což jsou ty Vestonice Pavlov a Mamutí a Římané. Pak jsme dlouho hledali, jak kdo bude partnerem, kdo bude ochoten do toho něčím vstoupit. Ono se to pak jako rozdělilo. Jedna ta větev tematická šla jednou cestou. Já jsem šel tou cestou, že jsem přesvědčil Regionální muzeum Mikulově. Tam jsme udělali Stálou výstavu v roce 2007, pořád na té lokalitě ale něco chybělo. Pak teda e, přišly ty výzkumy záchrany, kdy se stavěl ten akvalant. To mě jako vlastně přinutilo k tomu. To zjištění, že vlastně ty římské stavby jsou na tak velké plošet, mnohonásobně větší, než chránil ten status kulturní památky předtím, že jsem prvně zpracoval rozšíření plochy kulturní památky čímž úplně upřímně se, jsme hodili vidle do spousty investičních plánů. Hmm. Hotelů, restaurací, sklepů, diskoték a tak dále. A tam už to jako bylo velmi citelné, že je nezbytný na tom místě teda jako ale říct, proč tady opravdu nemůže být panoramatická kavárna. A prvně jsme, jsem v rámci nějakého takového měkčího projektu, drobnějšího od Akademie věd, stavěl v letech 2015-2016, nebo jsme stavěli, já nemluvím jenom v jedné osobě, tak já mám nějaké spolupracovníky a kolegy, kolegyně, jejich pomocí jsme stavěli naučné stezky. A když jste naučná stezka, byl přítomen pan profesor Drahoš, tehdejší předseda akademie a stáli jsme tam se skleničkou a ještě s paní starostkou v obce Pasohávek a on se ptal, jako, jestli jako takhle je teda ta prezentace směrem k veřejnosti jakože vyřešená. Myslím, že paní starostka tam zmiňovala tu, tu rozhlednu nebo něco takového, že by na tom kopci rádi měli a já jsem už v té době systematicky jezdil studovat, jak se prezentují římské památky v Německu, Británii, Bulharsku, Rumunsku, Maďarsku a tak dále, abych měl nějaké představy a jakože navnímá jsem, že toto asi nebude jinou formou možné, než tu velkou plochu nechat přece jenom být součástí přírody, ale někde najít nějaké bodové, bodové místo, kam můžeme koncentrovat nějaké to sdělení. A jako zmínil jsem tomu panu profesorovi, že si myslím, že něco jako prezentační budova by mohla být vodná. A tak on mě vybídl, ať zpracujeme nějaký projekt, nějakou koncepci a pak nakonec po nějakém procesu se nám to podařilo a Akademie věd nám dokonce na to poskytla finanční prostředky. Takže jsme to celé zhruba připravovali čtyři roky, tom, od toho momentu projektování, získání pozemku a tak dále, až po kolaudaci a otevírali jsme v roce 2020. Já bych tam rád pozval každého posluchače samozřejmě, protože si myslím, že to místo je dobré a i ta budova je zajímavá a atraktivní. Je potřeba vědět, že to není jako standardní muzeum, je to spíš opravdu různými nástrojemi lidem nabídnuté vysvětlení toho, proč tato, tato lokalita je chráněná a v čem spočívá její význam pro poznání naší minulosti. Zároveň je tam možnost pro ty, co neradi čtou, se dozvědět nějakou cestou, zároveň je tam možnost pro ty, co si chtějí spíš hrát, tak si hrát a podobně. Přitom ještě ta budova funguje je i jako prezentační platforma obecně Archeologie a i obecné vědy. Takže vytvářejí kolegové, které tam máme, mezi nimi je i ten zmiňovaný Tomáš Antoš. My po nich chceme, aby vytvářeli program, který nebude pouze o tom, že budeme pořád opakovat o něco o římanech na mušově, ale aby to neustále jako nabízelo nějaké možnosti kontaktu s vědou, s věd výsledky vědy pro veřejnost v takovéhle typu turistické destinace. Úplně upřímně, nakonec, vlastně, když se nad tím zamyslíte. Talk. mimo Prahu a o trochu jako přece jenom už zetelněji méně v Brná, Taková ta dlouhodobá ta stabilní forma popularizace vědy u nás není. Takže toto je takový jako poměrně kultivovaný region, kulturní krajina s množstvím turistů. Nedaleko od nás funguje i ten Pavlov, takže to dává jakoby logiku, že nedávno mě nějaká německá univerzitní exkurze říkala, že jim se líbí, že když vyrazí někde od Blanska, kde je byčí skála, tak než když dojedou k rakouským hranicím, tak jsou schopni odučit téměř celý pravěk na těchto prezentacích. A vlastně jako v tomhle samozřejmě to hraje nějakou roli, kterou vnímáme jako důležitou. Zároveň pořád to chceme obnovovat, pořád tam dostáváme nové věci, teď tam chystáme zase nějaký prezentovat nějaký zajímavý soubor detektorových nálezů římské povahy někde z ve spolupráci s Muzeem Vysočiny Jihlava, jo, že to není uzavřený, jako když postavíte stálou výstavu a pak jste ráda, že na to let nemusíte sahat, tak tohle je malý, ale jako v tom směru živý. A ještě teda letos budeme tam mít jeden takový highlight, budeme tam mít půjčenou od poloviny července i repliku římské říční lodě nebo římské říčního plavidla, která jako vlastně asi je jako poměrně věrnou ukázkou plavidel, po, po, po kterých římané přiváželi na mušov třeba ten stavební materiál, třeba ty cíly. My určitě přidáme odkazy. Vy máte i nějaký YouTube kanál, pokud vím, kde se zveřejňují přednášky, které právě proběhly v tom návštěvnickém centru v Mušově. On to je YouTube kanál archeologického jo, jo, ústavu, jo, jo. ale dáváme tam, ano. ano. Máme tam takovou sérii In Medias Res a to jsou přednášky, které zaznívají na archeologická, nejenom římská, ale archeologická témata no, v tom náštěvickém to Chci zdůraznit, že to se to teda netýká jenom archeologie doby římské, ale najdete tam právě průřez s všemi možnými tématy. Je to podle mě výborná prezentace. To děkuju, to, to samozřejmě vlastně trošku tak proto děláme, aby se to lidem líbilo a určitě nebudu popírat, že to hledání těch cest, jak lidem co nejatraktivněji a nejsrozumitelněji sdělovat, proč tuto vědu děláme, tak je jako velká výzva. A to nejenom skutečně před muzejními institucemi, tomu se nevyhne ani čistá vědecká instituce. Mm ten můj postoj vlastně nevznikl z nějaké ideové pozice. To znamená, že on nebyl jako ani na začátku nějakým způsobem úplně jako, že předem vytvořený a že bych to hypoteticky ho vytvořil a pak začal aplikovat na tu situaci. Já vlastně věkem spadám do té kategorie těch archeologů, co začaly fungovat v terénu v momentě, kdy se pořizovali úplně první detektory toku funkčnější. On tam, tam taky byli na Mušově nějaký bulharský výrobek ze 70 Let, ale ten nikdy nic takového nenašel. Takže řekněme, reálné detektory se tam začaly objevovat v 94. 95. roce. Kdy já jsem vlastně tam i začal jako ten terénní výzkum dělat. Takže jsem měl jako de facto od počátku možnost poznat, jak neuvěřitelně významné je užívání toho přístroje při samotném terénním výzkumu. A v té době jste běžně detektoráře nemohla potkat, protože v té době vlastně ta detektorářská scéna, možná existovaly výjimky, které mě nebyly známy, ale tam to tom mém okolí se ta detektorářská scéna velmi výrazně izolovala od archeologie. Ona jako dokonce v některých částech dodnes asi má i nějaký antagonistický postoj vůči archeologii. Tudíž vlastně jako to nebylo tak, že jste běžně narazila. Na to. Až někdy pokročila 90. leta, začátek 0. let, mě oslovil jeden člověk tím, že má detektora, že pokud bychom měli zájem, takže pro nás prohledá část toho svahu, toho mušova, tam, kde se nachází vinohrad, kde jako jinak jako principu není snadné hledat, protože je tam spousta kovového odpadu z těch drátů a, a podobně. A musím teda říct, že to byla velmi působivá konfrontace, jaký velký objem a množství a jaké kvality archeologických dat byly ze země vyzvednuty. A tak jsem se trošku jako o to začal zajímat víc, prvně jako o sběru dat na té lokalitě. A tomu se zákonitě nevyhnete, že vy s těma lidma mluvíte a oni říkají, no to je škoda, já znám jednoho, on odsud má čtyři zlaté mince. A kolik vy máte zlatých mince? Říkám, no jednu. No má čtyři, ale to, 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 je, to je lump, ten to prodal. A pokud se nad tím trošku jakoby zamýšlíte a nenecháte se zaujmout nějakýma ideovýma konstrukcema, tak vám pak dojde, že vy vlastně se nemůžete o to nezajímat. Protože vy na základě počtu zlatých mincí mimo jiné třeba interpretujete Mušov jako centrální velitelskou bázi, protože je tam i teď jako při mé znalosti nebo vlastních nález, při počtu jenom těch vlastních nálezů, je víc zlatých mincí než mnohých vojenských táborek existujících 400 let při době existence Římské říše. To znamená, že jako vlastně vám nemůže být jedno ani ta kvantita, ani ta kvalita těch dát, která zjišťujete. A musíte jako k tomu nějakým způsobem umět přijít na kloub, že jo? jako na základě čeho děláte závěry. Teď vlastně, když postupně do toho plouváte a zjišťujete, že máte nějaké typy spon, přičemž spony to není jako starožitnictví. Nás nezajímá v tom slova smyslu, že jestli můžeme dát na vitrínu, do vitriny ještě jednu pěknou věc. Ale je to prostě projev nějakých jako kulturních, sociálních identit, nějakých e, interakcí a podobně. A vy říkáte, že tento typ, který odráží určitou kvalitu vztahů s nějakým územím. U nás není důležitý, to znamená, že tento, tyto stahy u nás se nepěstovaly, protože známe přece dva kusy. A vy pak někde máte možnost zjistit, že jako jsou detektoráři, kterých mají stovky že vy otevřete nějaký katalog typu nálezů, kde je vytvářena typologie na základě tří, čtyř, pěti, desítek předmětů, takových, kterých jsou desítky a stovky. A vlastně distribuční mapa, Teď to je něco, co se učíte, že jo, během studia na univerzitě, jak vyložit distribuční mapu, dívat se na distribuční mapu a umět tom rozpoznávat sluky, umět tom rozpoznávat nějaké vazby a podobně, a tak ta distribuční mapa musí být pravdivá nebo minimálně by se měla blížit nějaký zůsem té pravdě. Takže než já jsem do tohle pronikl, tak jsem zjistil, že to je tak etablovaný koníček a tak etablované prostředí, že pokud jako my bychom teď měli jako k tomu přistupovat tak, že ne, toto neexistuje, s tím nesouhlasíme a to nechceme vidět, tak poškodíme jenom sebe. Jako to prostředí nepoškodíme. Ono je obecně je vtip, jako vlastně ze legislativní úpravy tady to, toho celého problému, je ten, že ta lepší legislativní řešení napomáhají archeologii nezůstat slepou. Ale taky nezamezují zlodějně. Zlodějně neumíte zamezit zákony. To, prostě ne, to bychom museli asi popravovat. Ale to prostě, že nebo musela by být nějaká těžká totalita. Ale to je samozřejmě nesmysl. Že jo. To, jako, to, to vůbec jako ani ne, nikoho nenapadne. To znamená, že vlastně vy musíte jako zájmu podchycení těch dat musíte umět najít takovou komunikační strategii, aby ta data vám jakože neunikala. Takže v tomto smyslu je ta moje pozice jakože otevřená. To není jako otevřená pozice v tom slova smyslu, že mě je jedno kdo vlastní archeologický nález, nebo že mě je jedno, kdo kde dává archeologický nález a podobně. To vůbec ne. Já bych jako samozřejmě nejraději postupně nastoloval takový ten systém, aby všichni ti, kteří jsou ochotní akceptovat úplně etcí elementární pravidla, mezi která samozřejmě patří i veřejné vlastnictví archeologických nálezů, aby prostě mohli fungovat tak, že obohacují archeologii, tím pádem obohacují i tu veřejnost. A teď se dostáváme zpátky k komunikaci směrem k veřejnosti, aby někdo nemohl tvrdit, že na co to dát archeologům, sami už jich mají dost. Vy neustále musíte i pracovat na tom, abyste mohla říct, ale my to neděláme pro sebe, my to nezbíráme pro sebe, podívejte se na naše výstavy, podívejte se na naše výstupy, my to děláme, já to často i říkám těm hledačům, máte děcka, vaše děti půjdou jednou se školou do výstavy, to, jestli je ta výstava bude bavit, záleží i na tom, jak vy se postavíte k tomu, co se dostane do toho muzea. Ono to je provázané a vy musíte jakoby umět pracovat souběžně na všech těchto aspektech. V tomhle směru jako, že jsem otevřený, jako, ale zároveň samozřejmě ne, neprezentuju nějaký jiný pohled, než prezentuje ten tzv. portál amaterských spolupracovníků nebo kodifikuje. On ten portál vznikl později než teda ten můj model, který děláme na Jižní Moravě. My tomu na Jižní Moravě Říkáme společnými silami, je to takový program ve spolupráci s jihomanavským krajem. To je důležitý, protože ze zákona u těchto nálezů je vlastníkem ten kraj a kraj jako prostě tím programově říká: Hele, pokud dodržíte pravidla, tak já tady mám muzea, já tady mám marchovská pracoviště, která vám nabídnou adekvátní prostor pro participaci na tom objevování. To není jako samozřejmě nikde, není žádný ideální řešení, nemyslete si, tady ten jeho model má spoustu svých, no, nechci říct kritiků, i když to asi jako oni by sami sebe jako kritici se definovali, paradoxně asi nejvíc na straně některých těch archeologů nebo archeologických pracovišť. Jenom ještě mě žádné z těch archivických pracovišť nebylo schopno vysvětlit, co budeme dělat s archivickými nálezy, které lidi jako na poli nacházejí. Já si krát vyslechnu všechna ta hezká vysvětlení o tom, jak je to těžký a jak musíme vkládat do cizích lidí důvěru a že jak je to přece složitý. Ale oni tam i bez naší dají mnozí do takže dokud jako archeologie nedovede zamezit tomu mizení nálezů, tak já neumím si představit ani jaký jiný model by mohl vidět. Já nevím, víte, jaké množství archeologických nálezů zhruba může být učiněno detektory v České republice? Nedovedu se to kvantifikovat nějak. Já si myslím, že nebudeme daleko od pravdy, když se budeme bavit o nějakých 80-100 tisících ne. předmětů kvalifikovatelných jako archeologický nález v celé České republice. Ne. To samozřejmě do toho bude patřit i ten takzvaný kroucený drát nebo amorfní kroužek, které možná snad prvkové složení poradí trošku jako rámcově datování. Jo, to samozřejmě není všechno ani mince, ani zlato, ani sekerka, ale těch nálezů jako, je extrémní množství. My máme teď nějakou velkou databázi dat, třeba z doby římské právě tam v tom středním podunají, to znamená z od Kotlinu, v tom nemáme zahrnutou, kde jenom na základě těch detektorářských nálezů mincí, které jsou v našem držení, nebo které publikoval kolega Tomáš Zeman z jihovýchodní Moravy, když to srovnáváme s dřívejšími katalogy, tak takových 65 až 70 všech mincí pochází od detektorářů. De -mince jsou velmi důležitým ukazatelem o tom, co můžeme vyprávět o vztazích Germánů s Římskou říši. A to nebude jako nepodobné v celé řadě dalších aspektů. To znamená, že já jsem jako samozřejmě i proto, aby jsme se naučili jako trochu se smířit tím, že vždycky nám něco trochu uniká, ono nám uniká i během samotného terénního výzkumu, ale to neznamená, že jako bychom měli rezignovat na to, podchycovat nějaká data, jistotu prostředí. Určitě. Já bych se tady tím asi vrátila k jedné z našich prvních epizod, kterou jsme měli právě se dvěma detektoráři a tam jsme to uzavřeli s tím, že podobně jako u jakéhokoliv vztahu prostě základem je komunikace. Určitě ano. Já teda ten, ten díl slyšel a zrovna z něj jsem úplně nadšený nebyl. Ne, úplně ve všech aspektech ne, ale to mě to nevadí. To není úplně nezbytný. Já vím, že to nejsou žádný škůci, co se týká archeologie. My se samozřejmě snažíme komunikovat trochu jako jinak formulovanými postojí, přece jenom si myslím, že taky je to trochu pestřejší, než jenom ty dva extrémy toho typu, buď se něco ukradne, nebo se to odevzdá. My se snažíme s těmi lidmi pracovat tak, aby vnímali, že být amatérským archeologem, od, amatérský je od slovo amáre, neboli mít rád, milovat, ne jakože něco dělat blbě, ale jako, že být amatérským archeologem je nějaká forma kooperativní zodpovědnosti. V rámci toho programu společnými silami ročně děláme velkou sérii vzdělávacích akcí ve formě zajímavých přednášek, nevyučujeme. Jo, ale děláme populárně naučné přednášky, pak děláme exkurze do muzeí na lokality i do zahraničí, nejenom u nás, vše samozřejmě vždycky pro ty, kteří jsou držiteli toho průkazu v tom modelu PAS a to ne od archeologické ústavu, ale od všech v jihomoravském kraji fungujících archeologických institucí je to krajský model a ta komunikace samozřejmě tam je ještě jedna důležitá a to to není jenom jako směrem k těm detektorátům ona je důležitá samozřejmě i k těm vlastníkům archeologických nálezů. Protože jedna věc je velmi podstatná. Touhle činností se nám daří zachránit trochu nebo možná někde i o dost větší množství nálezů, předmětů, které kromě toho, že jsou archeologickými daty, jsou i v majetkem těch krajů. A ty kraje by to měly jako vnímat, takže ty instituce potřebují v tom i tu podporu. A ta podpora to já teď nemyslím jako, že novoročenka, že jo, ale prostě, že jo, ty předměty je potřeba zakonzervovávat, dokumentovávat, ukládat a podobně a slyšel jsem už jako od archeologů takový ten názor, no my tady ten kooperativní model nebudeme dělat, protože my na to nemáme prostředky, já to na jedné straně beru, že na to ty prostředky nejsou, mě teda jako profesně asi nějak někde něco, co nevím, jak to nazvat, ale jako takový ten profesní, tak chci říct čest, to je strašně nadnecené, ale to takový to Neumožní jenom kvůli tomu, že teď zrovna na to nemám prostředky se přihmořit oči nad tím, že mi tam mizí nálezy z archeologických lokalit. Jo. Taky si myslím, že větší šanci máme potom pomoct těm archeologickým pracovištím při jednání a komunikaci s těmi jejich zřizovateli, když doopravdy i ty tu spolupráci mají, i tu spolupráci dělají a ty nálezy mají. Ještě jeden takový drobný postřeh na to konto. Já jsem v roce 2017 dělal takový anonymní dotazník na to téma. Tady jsme se detektorářů na různé jejich aspekty, jako chování a názory archeologů. To asi teď nebudu jako chtít jako v detailech rozebírat, ale byla tam i možnost vyjádřit se zájemcům z rad veřejnosti. Těch se vyjádřilo asi 300 lidí, což asi přece jenom sedem k velikosti veřejnosti nebude úplně nějaký objektivní zorek, ale měli tam možnost napsat slovně nějaký postřeh a tam jeden z těch, nebo jedna respondentka, to takhle já neumím posoudit, tam zaznělo jedno strašně zajímavé tvrzení. Které mě pořád ty doby leží nebo trochu taky vede při té činnosti. Tam právě někdo z nich napsal, že já si myslím, že to je zejména práce s veřejností, že to ani není tak úplně legislativní záležitost, není to ani tak úplně výzkumná záležitost, ale je to práce s veřejností. A u té práce s veřejností vy pak dovedete i věc, která na první dobrou nevypadá jako úplně příliš pro vás výhodná, umíte obrátit ve váš prospěch. Ty spolupracující lidé, jako kteří třeba v rámci toho to i programu fungují, chodí na přednášky, kupují naše publikace, kupují vstupenky. Když požádáme, zda by nám nepomohli v terénu, tak nám pomůžou. To je vaše jakoby, společenské zázemí. A ten obor společenské zázemí potřebuje. Hmm, tomu mám ještě poslední otázku. Máte nějaký tip třeba pro naše posluchače, jak se vzdělávat ohledně právě té komunikace s veřejností? No, ono by se chtělo jako trochu se vzdělávat minimálně v tom, že skutečně i navzdory tomu, že to trochu stres je a trochu to i bolí, se nutit to takových aktivit, jako jsou přednášky pro veřejnost, naučit se mluvit o tom tématu ideálně bez odborných výrazů, ideálně bez příliš složitých konstrukcí. Tak, jak říkají fyzici, že vy popularizační přednášku musíte zvládnout maximálně s jedním vzorcem, tak obdobně i tu archeologii. Vy musíte umět trochu mluvit těm lidem tím jazykem, který je pro ně srozumitelný. Samozřejmě, když se to člověk naučí nebo má na to talent mluvit tak, aby to zbudilo v těch lidech i zápal, tak je to taky dobře. Není to úplně tak, že si myslím, že se to musí nutně naučit každý v tom oboru. Dobré je umět si vycítit, kdo na co má talent. A já se velmi přimlouvám na to, aby jsme uměli ten obor vnímat skutečně jako jeden organismus. Nazdory tomu, že pracujeme v různých institucích, Strašně mě vadí tam, kde jakoby sami sebe vnímají nebo pozici no jako výročně, že na co tam ti, když my to umíme. Tam naopak, my, nás je strašně málo, je v tom málo peněz, my to musíme umět se vzájemně doplňovat. takže když já třeba o tom neumím tak dobře mluvit, požádám toho, kdo to umí. Mluvení dneska se neodehrává jenom živě, ale musíte mluvit i přes ty sociální sítě a přes ty weby a trošku jako nad tím přemýšlet, že to není jenom tak, že z povinnosti tam vyvíjí vyvěsím ten leták, že se něco bude konat, ale že lidi chtějí slyšet příběhy, lidi chtějí tu historii vnímat jako v podstatě nějaký zdroj těch příběhů a trošku jim to předkládat. Je to složitý, není ani na to jeden návod, jako chce to nějakou přirozenou vnitřní inteligenci vycítit, ten rozdíl, jak jsme se bovili mezi tou udičkou a, a tím, co ještě můžete jako zajímavý narrativ nabídnout. Dívat se na to, jak to dělají jinde, trošku brouznat na netu, občas jet i někam za hranice, tam to kouknout, jak to funguje, protože si myslím, že se to dělat musí. Velmi bych doporučoval nám všem a jako vlastně patřím tě trošku starší, ještě snad ne úplně tak staré, ale trošku starší generace, ale vůbec nevnímejte tak, že archeologie tady jako je, protože musí být a že je z veřejných zdrojů financovaná jako disciplína, musí být de facto každý rok vybojována. A to nemyslím na úrovni dohadování se s nějakým ministrem, ale tím, že té veřejnosti pořád umíte předkládat, že stojí za to tenhle obor mít. A dneska ten svět je velmi takový nejistý. A často se stává, že v nejisté době se sahá prvně na výdaje, které jsou zbytné. A my, aby jsme prokázali, že zbytnými nejsme, musíme být vidět, musíme být vidět kvalitně a atraktivně s tím nelze než souhlasit. Je ještě něco, co byste chtěl vzkázat posluchačům? Ještě mimo ten obor, samozřejmě bych jako rád, aby lidi poslouchali i takový ty podcasty a i konzumovali cokoliv, co archeologie přináší a aby se na to uměli dívat tak, jakože na svůj statek, že my jsme vlastně správci jako jejich bohatství. Tak jo, moc krát vám děkuji za rozhovor. Já moc krát děkuji za příležitost. Děkujeme, že posloucháte ArcheoPodcast. Pokud se vám rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte na tlačítko odebírat nebo follow a dejte nám like. A pokud nás chcete podpořit, podívejte se na náš Patreon. Odkaz najdete v bio.